Čau lidi, vítám vás u nového videa a dneska hrajem Team Fortress 2. Ale to je jedno, ani nevím, jak to hraje, co je tohle. Nevím, co to je. Je to italský, tak ale řeknu vám aj co budou říkat a tak, takže tady musím, počkat. Asi tady, nevím, protože nevím, jak se to hraje, takže asi tady multiplayer třeba nějaký server, dobrý, nevím. Takže čau lidi, bohužel se mi to nějak seklo, ale už mi to jede, takže jsem byl na tom serveru, kontinue. No tak dáme třeba, tak ne, no tak jdeme do modrý, tady mě to hraje, Sukumet. Ahoj pane. Pustí. Já nevím, jak se střílí. Jo. Tohle to je nahlas. Takže já si ten streamím. Ježišmarja. Hledím. Sakra. Jo, tady. Takže to si dáme takhle na půl. Ještě míň. Jo, to už je lepší. Čau, kámo. No. To je dobrý, nikdy jsem to nehrál, ale je to dobrý. Co to? Jsem v modech. Jo, to někdo je. Haló, pane. Je to někdo? Tu s ním radši. Jsem jí zabil 2, to je můj nový rekord. Kolomet! Sakra. Tak počít. Takže... Tak kdo? Nepochopil jsem nic. Sakra, promiň, to je na chvíli. Takže je 6 minut. Takže jsem bych zkusil na to střechu skočit, ne. Jo, jdeme tady třeba. Třeba tam někdo nebude. Tam někdo? Co to? Co to? Jdeme do druhé strany. Kamoši. Hele. Jaro, to jde v ruku. Pořád.
Tady někdo umřel. Musel tady někdo být. Oh. No, sakra, se spadl. Au. To balilo. Nikdo červený není. Jako myslím, že on není červený. Co to má? Hele, tak jdi. A jdeme. Jo, jde mi. To počít. Ježišmarja. To si je v petku jen tak. Aha, a co on? Pane, co to máte? To je divné. Takže tohle... Takhle se to nemůže rozhodit. Ježišmarja, jsem se lehko. Hej, tam někdo je. Byl. Ale teď už tam nebude. Já jsem červený? Ne, ne. Já jsem blbeček. Co to tady potom někdo hází? Ty vado, to je blbec. A co on pořád? Jakože lepší než já? Hele pane, takže jako první. Ej, ten kar, a co? To? To je zajímavé. Hop. Panové, viděli jste nějakého červeného? Myslím, že náš cíl, já bych se tam dostal. Ale červený! Kdo mě zabil? Aha. Ty vado. Jo. No, mě to moc nebaví, ale aspoň je to... Co to? Hop. Skočíme dolů, la. Capture point. No, tam nemůžu. Nevím, co to dělám. Hop, cheaty. Cheaty. Sakra, zase. Zase on. Ach jo. Teda on je lepší než já. Ale pane. Jo, jdeme. Jdeme, ano, jdu za tebou, jo, nemám strach. Jako mám strach, ale my to zvládneme, jo, kámo. Jo, zvedem, kámoši, ne? No, tak asi ne. Magic, že jo, magic on. Yeah. Hej, kámo, jdeme? O, co to bylo? Radši jdu pryč. Jsem ohrožený. Takže... Dolů. A ne. Rychle. Dalšího se ten zabili.
Sakra. Jo, to je dobrý. Hej kámo. Ne na mě. Ty vado, critical hit. Jdeme. Sakra. 301, jo. Sakra. Rejno. Jo, ten koho jsem sledoval. Jo. Jakou náhodou je to dobrá hra. Úplně mi to jako hodně nebaví. Hele. Beru. Jak se to bere? Nevím. Myslíte mi to nějak... Aha, kusí. Ježišmarja, kde to jdu? Co je tady? Tak se... Kolik to ještě bude ta hra? Jedna hra teda trvá dlouho jako. Ty vado, kde tam budu? Myslím, že už teď. Ano, jsem tu. Je tam to. Jo, šity. On. To prčic. To je na teď. Ty nemůžu, hele. Jdeme na ně. Reynolds, na ně. Jdu s tebou. Děkuju, že mu dáváte. Tak, na ně, tak. Ty vado. Takže, jo, dej mi. Jo, díky. Tady nějakou střílím. Ježišmarja. Jo, vyhráli jsme. Oh yeah. Yeah. Vyhráli jsme, ani nevím jak. Takže teď jsem nějaký, co útočí, jsem pochopil. Ale... Ty vado. Mission begins in 60 seconds. 60 seconds, co? Hej, kamo. Půjdeme na ně společně. Jo, dobře. Sakra, tak ještě chvilka. 30 sekund. Jo, dejte mi taky. Jsem taky útočník. 15 sekund. Mission begins in 10 seconds. Co to dělá? Hey, 3, 2, 1. Jo, rychle, jdi. Jo, já ti pomůžu. Sakra. Co to? Kdo mě zabil? Aha. Jo, dáte to. Tam jdu vám pomoct.
Už tam jdu. No, to prčit. Aha. Additional time. Tam jdu. Co to hra říkají? Jedem. Co to? Já jsem si fotku, protože já se nevím. Co mi sakra bavilo. To nevím, asi dám líp mikrofon, jo. Na ně. Jo, zvládnem to. Nevím, jak se to hraje. Jo, jedem. Jo, chraňte nás. Jdeme. Jdeme. Jdi. To zvládnem. Ani nevím, co je cílem, ale zvládnem to. Jo, myslím, že je tady napsaný red, takže myslím, že máme to. Jo, jedna myslím, že máme bod. Jo. No počkej. Je to. Jo, jeď. Sakra, zase. To prčit. Jo. Jo, promiňte. Já už jsem. Už tam jdu. Nevím, kde to je, ale... No, tady můžeme jít. Třeba... To dřív. To máme. Je to tady, jedem. Chraňte mě. Do prčic. To nějak udělat co? Jdeme. Tam to je.
A to už skoro máme. Jdeme, Mr. Rhodes. Ano, tým, no co? Musíme to stejně dát normálně. To prčit, zapadl jsem, tak jdeme ještě jednou. Tak, sakra, co to dneska mám? Předtím mi to úplně šlo. Hop, jo, co to je? Ahoj. Jo. Medika tady nebudem potřebovat. Skladu se to hází. Doprčit. Takže lidi, tady bych to mohl skončit, už mi to asi myslím, že to už trochu dlouho děláme, takže čau lidi.